Takže tady se nacházíme na půdě školního vysokého zařízení Hasičského záchranného sboru České republiky, kdy školní vysoké zařízení je jednou ze dvou vzdělávacích institucí v rámci České republiky. Ta druhá je Střední odborná škola a Vyšší odborná škola požární ochrany ve Frýdku Místku. My jako školní vysoké zařízení máme dislokace dvě. Jedna je v Brně, kde tedy sídlí i vedení školní vysoké zařízení, a druhá je ve Zbyru. Poslání nás jako školní vysoké zařízení je uvádět v podstatě do profesního života nové hasiče. To znamená, tady u nás hasiči získávají odbornou způsobilost. Jak v kurze nováčkovských, to znamená nástupní odborný výcvik, jedná se tady o příslušníky HZS, potažmo i zaměstnance HZS podniku, a následně tady získávají řadu odborností, například chemická služba, strojní služba, technická služba. A samozřejmě za přispění finančních prostředků z Evropské unie se podařilo v rámci první etapy modernizace školního vysokého zařízení Zbrojů zmodernizovat a postavit některé z trenažerů. Co se týče výše finančního příspěvku Evropské unie, tak ten činil 85% z uznatelných nákladů. Je to velké procento, nicméně bez tohoto příspěvku bychom nebyli schopni v podstatě tyto trenažery z vlastních zdrojů jako sbor zrekonstruovat. Co se podařilo v té první etapě postavit? Jsou to v podstatě chemická služba, technická služba, strojní služba, 3D učebna, kde využíváme v podstatě moderní 3D technologie. Máme potom nový model čerpadla v rámci strojní služby. Je to v současné době jediný model funkčního čerpadla, kde vlastně strojníci mají možnost vidět, co se za tím panelem toho auta děje. A jediný nový trenažer, který vzniknul, tak je výcviková hala. Vodní nádrž vznikla rovněž rekonstrukcí.